jdete? Harold. Harold Chase. Já jsem hraběnka Matilda Chardinová. Ale můžete mi říkat Maud. On tedy hovorný nikdy moc nebyl, to je pravda. Inteligentní to ano a velice vynalézavý. Harold. Například ty sochy. Podívejte se, jak se tváří. Ani jedna se neusmívá. Míváte často dojem, že život nestojí za to žít? Aha, Harolde, že život nestojí za to žít? Co říkáš? Lidi už nepotřebují zdi. Musíme vystrčit nos a stavět další a další mosty. Díky vám objevuju pořád něco nového. Já bych s vámi mohl dokázal vylézt i na Matterhorn. Tam by se vám líbilo. Zvlášť severní stěna. Ano, to je moje auto. No to je moje auto! Moment! Takže vy můžete odemknout jakékoliv auto a odjet s ním. Jakékoliv ne. Já si vybírám. Například nesnáším umělohmotné potahy. A jestli jsem dobře vyrozuměla, vy pracujete jako sekretářka? Ano, ano, prosím. Ano, pracuji jako sekretářka, ano. U Harrisona. Harrison, zrní a osivu. Říkala mi například, že v ten den, co jste si prostřelil hlavu z pušky, prodělala těžkou nervovou krizi. Ano, tenkrát se mi to povedlo. To je fantastické! To je absolutně fantastické! Pro boha, u koho jste se učil? Můj milý Harolde, to nejdůležitější na světě je nebát se být lidským.